Pojďme zpátky ještě k fotbalu, ke Spartě. Zdeňku, co ten výjimečný spartianský dorost podle tebe, na který jste částečně sázeli vy, to znamená Petr Rada, David Holoubek i ty, a dneska tam hraje jenom Sáček a třeba Dudl, Václav Dudl, který byl hodně nasazován do těch i těžkých zápasů, tak dneska nehraje ani v druholigové Vlašimi. Tak co si myslíš o tom dorostu, co s ním bude? Já bych byl trošku opatrný v tomhletom výjimečný. Já jsem tady o tom s Láďou mluvil těsně před natáčením. My jsme častokrát ty kluky skoro pravidelně vytahovali do tréninku. Z juniorky, z dorostu doplňovali jsme kádr. Když jsme měli nějaký hry, kde jsme potřebovali větší počet hráčů, a tam se ti hráči odhalili. Oni při vší úctě nestíhali, nestačili. Já myslím, že častokrát se i sami cítili blbě, pokud tomu to bylo kompletní a bylo kvalitní a byli všichni zdraví. To, že nastupovali v některých zápasech, nastupovali v závěru, určitě to nebylo tak, že by Sparta stavila na dvou, na třech, na čtyřech mladých hráčích. To tam nebylo. Dokonce i dlouho diskutovaná debata s Jardou Hřebíkem, všichni říkali, Jarde, to tam řídí dobře, neřídí dobře. Když jsem se ho ptal, Jardo, kdo by mohl nastoupit za Ačko z tohohle toho enormně úspěšného dorostu, tak mi odpověděl nikdo. Můžou z nich potenciálně jednou vyrůst. Já si myslím, že ta cesta z toho dorostu byla do dalších klubů, na hostování, obouchat se, ale pro spartianský Ačko tam momentálně, aby se na něm dalo stavět, nikdo není. Potažmo to mužstvo musí šlapat, abyste tam jednoho hráče, možná dva, mohl postupně zabudovávat, určitě na ně nemůžete chtít spolehnout. Ale ona ani to tak nebylo, že by na ně Sparta spolíhala. Bylo to jenom v době, kdy neměla zbytí, kdy neměla tam bylo zbytí, spousta zraněných hráčů. A hlavně třeba v závěru utkání, takže já bych byl trošku opatrný s tím, že bylo období, kdy Sparta stavila na mladých hráčích a stavěli se dorostenci. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že ten dorost z mýho pohledu, a já jsem to Davidovi říkal, Holoubkovi, častokrát tam zůstávala generace ještě o rok díl, než podle mýho názoru měla. Oni vyhrávali ty zápasy 5-6-0, nastříleli 100 gólů, bylo to krásný, ale já si myslím, že už, a to jsme se taky shodli s klukama, že už ti hráči dávno měli hrát dospělý fotbal. Mm-hmm. Mohli se posunout někam jinam. Mm-hmm. Mně se hrozně nelíbí, ta juniorská soutěž je pro mě úplně prostě špatné rozhodnutí. Já to s tím absolutně nesouhlasím. Myslím, že těm hráčům v 18-19 letech dá daleko víc, když prostě jdou do chlapů a hrajou jako chlapský fotbal. To konec konců řekl i Alex Král, který byl ve Slávii a říkal, že už nechce hrát juniorskou soutěž a buď chce někam na hostování, nebo chce být součástí Ačka, a ta Slávia mu tohle garanci nedala, tak prostě šel do Teplic. Teď ho mají. Ono to začleňování těch juniorů, řekněme, do Ačka, pro ně ty nákupy v takovémhle množství, to musí být demotivující. Opravdu, jako když si vezmeme, že Sparta pouští svoje odchovance na různý hostování a v podstatě i do světa nebo do Evropy a pak je draze kupuje zpátky, já si myslím, že tam je špatně jaksi ten scouting jako takovej. To je vidět i na těch posilách, který nakoupili. To nejsou žádný top jako 20 hráči. Prostě. Kamile, u těch mladých hráčů bych možná ani tak nesouhlasil, protože ten jejich odchod do jiných klubů já celkem považuji za logický a normální. A myslím si, že Sparta dneska celkem rozumně ošetřuje případný další nákup zpátky, že tam mají předkupní právo za určitý peníze. To si myslím, že je rozumný, protože ne každý klub souhlasí s hostováním. Aby ten kluk hrál, aby kopal třeba v Teplicích a Teplice nebudou souhlasit na hostování, protože vědí, že ho ztratí. Když ho koupí a je tam předkupní právo zpátky, tak Sparta je spokojená, protože ví, že za určitý peníze, pokud bude výborný, si ho koupí zpět a hlavně hraje ten klub. Tak to je jedna věc. A o tom scoutingu jako jsou. Tak já samozřejmě nemám tyhle ty informace, neznám to prostředí jako takový na Spartě konkrétní, ale takhle já to vnímám zvenku a myslím si, že nejsem sám. Jako fanoušek teda fotbalovej. Kluby, myslím si, že ty regionální ty to oceňují, protože přijdou k hráčům relativně dobrým a můžou hlavně nakoupit. To slyším z éteru, že prostě čekali na tuhle ty situaci a že toho můžou využít. Já si myslím, že tam kluby trošku občas, nebo Sparta, nebo já nejenom Sparta, ale podcenili to, že třeba pustili ty mladí hráče na hostování třeba do Liberce, ale dali malou tu výstupní klauzuli, nebo že potom ten Liberec si třeba koupil toho hráče za 2 miliony, ale během půl roku měl hodnotu 10 milionů, jo, že a potom si za ty drahý peníze ta Sparta musela koupit zpátky, takže tam si myslím, že se ty větší kluby poučili a už teď
ty smlouvy nebo to hostování dělají trošičku jinak a líp pro ně. Tak Václava Kadlece taky draze kupovala zpátky, že jo? Dobře, ale za Vaška Kadlece, já v té době jsem ve Spartě byl a vím, že třeba doktor na něm vydělal ohromný peníze, tak investoval část těch peněz zpátky. To, že to bylo v danou chvíli enormní částka do Dánska, souhlasím, ale on na něm ty peníze vydělal, takže já bych to neviděl, ještě pořád vydělává na něm, takže já bych to neviděl jako nějak dramaticky. Ano, já třeba, co se týče těch mladých, jo, tak já musím to říct, já jsem za mě začínal Tomáš Rosický, byli jsme v Rakousku na soustředění před ligovým a Tomáš, když přišel na hřiště, tak dneska říkám, že když jsme měli ty mladý v tréninku, tak jsem tam neviděl, že by někdo mě upoutal a ten Tomáš prostě to bylo boom. A to tam dneska není. Ten Tomáš, hráli jsme proti Bundeslize, jako dneska to vidím v Seefeldu, v Rakousku, my jsme je porazili. Tomáš byl naprosto nejlepší na hřiště, byl to jeho první zápas. Tak ještě teď mám musí kůži, to jsou věci, které jsou neuvěřitelné. Dobře, byli to výjimeční hráči, byla to výjimečná generace, co se týče Šmíci, Patrik Berger, Rosický, Nedvěd, ale dneska nejsou. Dneska nejsou. Dneska máme šikovný spartanský dorost, vyhrává ligu, ale já se ptám, kolik z nich hraje ligu kdekoliv, nemusí hrát ve Spartě. Kde hrajou? A oni, když máš kvalitu, ty nejlepší, ty mladý, i když je ti 17, 18, tak se dostaneš do toho kádru, tak se prosadíš. A když ještě nemáš, tak nemůžeš hrát do další tři roky proti dorostenecký fotbal. Tak je lepší, když v těch 18, když tu kvalitu nemáš jít mezi Ačko, no tak proč ne, tak běž hrát do druhou ligu někam, do nižšího, nebo do Hradce třeba. Do nižšího, do Hradce třeba. Hradec je vychová, pak je draze prodá. A Spartě nebo Slávě. Ale s tímhle ty jdeš do toho. Někdo dorůstá prostě později, jestli ho nebudu říkat, ale chodí do Liberce, Sparta v posledním měla chvíli takovou, jako v Liberci měli farmu. A já tomu rozumím, ale znova opakuju, že pro ty mladý hráče chybí... Když jsi dobrý. No tak já jsem vždycky tak byl dělník. Tak se prosadí ty mladý. Ale ten mladý prostě ztrácí tu motivaci a to je důležité. Aspekt, protože ta hlava dělá hodně, ne že ne. A jestliže vidí jestli je slabý psychicky, tak ztrácí motivaci. Máš jestli pravdu, jsi silný, ale... tak prostě uděláš pro to, že uspěje všechno. To je pořád omlouváme ty mladý hráče. Mně se zdá, že jenom omlouváme ty mladý hráče. Všechno jim servírujem, od 13 mají manažery a nechtějí pracovat a nepracují. Chtějí jenom všechno zadarmo. Nepracují, málo pracují. Na to nemám co říct. A ono taky záleží, o jaký klub se jedná. Ono, jedna věc je prosazovat mladý hráče ve Slavii, ve Spartě, a druhá věc je prosazovat Uldo Sory, ale prosazovat i v Hradci. Tam, když v Teplicích postavil mladýho kluka, přišel Liftner a byl mladionkej a zahrál jeden zápas, dva nezahrál, tak všichni tleskali. Ve Spartě dva zápasy nevídou a já půjdu pryč. Já se ještě zeptám, pardon, vy byste souhlasili spíš s tou cestou, jakoby, když ten mladý hráč je v tom top českým týmu, aby šel někam hostovat, ne třeba do top týmu u nás v Čechách, nežli aby šel třeba do juniorky nebo Bčka do nějakého top evropského klubu? Jaká cesta by, jakoby se zeptám, z erudovaných odborníků by byla jakoby lepší, protože spousta těch hráčů třeba odejde do nějakých těch juniorek, Bček, prostě Chelsea, Juventusu a tak dále. Zase bych to viděl ze dvou pohledů. Odcházejí mladionký kluci, protože manažeři sehnali v Anglii, ve Francii někde nějaký klub, který si je vytáhnou. Já si myslím, že to je pro ně ohromná škola. Vždycky jsem tvrdil, že by měli zůstat u nás, ale myslím si, že ta škola venku je pro ně k nezaplacení. Za prvé, já jsem to zažil se svojí dcerou, která se dostala do Bayernu jako mladionka. Naučilo jí to nejenom, že umí 4 jazyky, naučila se být samostatná, obouchalo jí to, první půl rok brečela a potom najednou prostě si vyřídí kompletně úplně všechno, je soběstačná, samostatná. Ty kluci se obouchají. Jestli se prosadí nebo nezáleží na nich. A možná se neprosadí v tom klubu, kde teď jsou, ale třeba se dostanou v té Anglii do jiného klubu. Určitě ano. Co se týče už těchto hráčů, kteří jsou třeba fáčku, Sparty, Slávie a nemají uplatnění, tak bych preferoval, aby šli do České ligy, do ligy, kde budou hrát a byli na očích a pak se buď to vrátí, nebo se uplatní v tom českém klubu jiným. Já teda řeknu k tomu, ten systém tady už fungoval. Vlastně byla Sparta Slávie, která si kupovala, ano, když měla opravdu výborný odchovance, tak ho začlenila do týmu, ale jinak si kupovala nejlepší hráče, třeba z 21. Jo? Sparta Slávie si kupovali ty nejlepší hráče a vychovávali si je potom a byli, musím říct, konkurenceschopní i v Evropě.
té době. Ale to dneska a ty už mali, už, a přesně, už ty no, ostatní ano, kluby nechtějí prodávat Spartě Slávy. Přesně tak. Ale dřív to fungovalo podle mě velmi dobře. Ten systém byl dobře nastavený. Dneska si ty kluby, ty regionální, nejradši prodávají hráče sami a vlastně Sparta Slávy má trošku s tímhle tím problém. Hmm. Takže taky i šáhla do zahraničí. A já si myslím, že to je úděl regionálních klubů, ale nebo úděl, to není bych řekl úděl, to je prostě realita, že ty kluby regionální prostě se soustředějí na mládež, vychovávají si mladý hráče a pak samozřejmě jsou rádi, že je prodají velmi dobře do Sparty, do Slávě. Myslím si, že by tohle měl ten systém takhle fungovat a ne rovnou do zahraničí, když přijde první nabídka. Mm. Protože ty hráči by měli nejdřív v první české lize, řekněme rok, dva něco ukázat, pak třeba do top klubu v české lize a pak i do zahraničí. A ono se to de facto zase pěkně takhle vrátí, ta pyramida, že ta Sparta Slávě utratí ty peníze v České republice na zahraničí.